Pane Danečku, gratuluji ke zisku 2 bodů. Za vítězství 4-3 po prodloužení asi se shodneme, že dneska ten bodový zisk vzhledem k tomu průběhu zápasu je asi i zlatý. Zlatý, si myslím, že remíza byla taková spravedlivá, protože my jsme sice měli více ze hry, ale soupeři byli v těch koncových akcích lepší než my, protože my zase jsme se dostali do spoustu šancí a opravdu provádění té koncovky některých hráčů, já už opravdu nevím, jak jim poradit nebo co udělat. My to na tréninku trénujeme, zdůrazňujeme, řešíme různé situace a je to neměnné, je to jedni a ti hráči stejní se dostávají do šanci, dělají to ukvapitně, neproměňují a bohužel už je to tak kritické, že na to doplácí celé mužstvo. My jsme dneska mohli klidně z těch šancí zase vyhrát třeba 5-2 a mohl ten zápas být úplně v klidu. Nakonec nesmyslnou chybou dostaneme 3. gól, na mužstvo zase spadne taková nervozita, že horko těžko jsme to vyrovnali. Říkám, zaplať pán Bůh, ještě té přesilovky 5-3, kdy jsme toho soupeře prostě prostřelili na 3-3 a zase se to vrátilo trošičku na naše to, ale soupeř má prostě takovou taktiku, já tomu vždycky říkám, že uspává to mužstvo a potom zahrozí týma nepříjemnými breaky. Není náhodou, že touhle taktikou získali 26 bodů a i když třeba lidi budou říkat, že nehrali zrovna nic světoborného, protože to nic světoborného nebylo, ale byla to účelná hra a jim se asi vyplácí a oni od toho neopustí a budou ty body získávat dál. Vy jste se zmínil o bodech, které získal Beroun, vás v příštím zápase čeká uzavření 1/4 dlouhodobé části. Předpokládám, že jako v každém jiném klubu, v jakékoliv soutěži, jste měli určitý bodový plán. Jak jste mu nahony vzdálení, popřípadě jak jste mu blízko teď? Tak já osobně, můj plán byl, jsme chtěli získat za 1/4 16 bodů. Máme těch bodů 13, to znamená, máme ještě možnost vyhrát v Budějovicích, ale říkám, musí se to mužstvo opravdu na to soustředit. Budějovice bohužel taky jsou asi na tom stejně jako my, i když mi to do dneska není jasné, protože tam figurují extraligoví hráči a hráči z NHL a myslím si, že tihle hráči gól umějí dát a prostě jim to tam nepadá, takže si myslím, že narazí na sebe dvě takové mužstva, kteří se asi hodně trápí v koncovce a možná, že jedno z těch mužstev bude šťastlivější, který to protrhne a možná to bude nějaký ten impuls k tomu, aby to pokračovalo dál. Vy jste, když jste zmiňoval koncovku AZ Havířov, použil jste slovo ukvapené. Jak byste si teda představoval, zkuste nám říci, co ty hráči na tom tréninku učíte, pokud se to vůbec dá popsat slovy, protože třeba u těch přesilovek mě přišlo, že té střelby je tam až málo, spíš hledání stále ještě nějakého volného spoluhráče, jakoby hráči nekalkulovali s tím, že zvlášť před brankářem je x hráčů, tak se to může různě odrazit a nakonec ten kotouč se může dostat třeba k volnému hráči AZ. Tak třeba v přesilových hrách taky souvisí s tím, jak ten soupeř to oslabení hraje. Oni hráli s těma hrotama hodně nahoru, takže naši beci se báli té střelby a proto se to hrálo hodně po stranách a čekalo se na vhodnější příležitost, ale oni ten v tom oslabení ten obrazec nijak nerozhodili, takže to bylo strašně těžké je přehrát. Proto tam nedocházelo k hodně tým střelům a spíš to byly jenom takové pokusy. Ale abych se vrátil k tomu proměňování šanci. My prostě pracujeme na tom, aby ti hráči měli lepší orientaci v tom brankovišti, aby tam chodili a ty odražené puky na to reagovali, neukvapeně zasouvali do ležícího brankaře, ale aby s tím prostě něco udělali. Nám to jakž takž na tréninku chodí, už se zdá, že se to zlepšuje a přijde to utkání a je to zase stejná mizerie. A já říkám, že to je jedna z věcí, kterou prostě dokud nezvládneme, nemůžeme vyhrávat. Stále jste přesvědčení, i když dejme tomu nebudeme jmenovat, že ti hráči na to mají, protože přece jenom máme za sebou 1/4, bavím se o těch, které jste označil, že se ukvapují v zakončení a stále se to nemění a navíc už na to začíná doplácet, to jsou vaše slova, i mužstvo. Ano, jenomže samozřejmě říct hráčům, které tady máte, že prostě na to nemají a ať si to třeba v duchu myslíte, nelze, protože mi nikdo mužstvo nevymění. Tady nepřijde 21 nových hráčů a sami střelci a půjde to samo a já budu stát s rukama v kapsách na střídačce, to tady asi nebude. Bohužel tyhle kluci si to uhráli, my jsme šli do toho rizika, jestli na to budou mít. Teď sice zjistujeme, že opravdu po té střelecké, dá se říct, nemohoucnosti těch hráčů, to bývá často kritické a je to na vrub naší hry, protože já si myslím, že třeba ani v Olomouci půlku zápasu jsme nehráli špatně, ale bohužel nedáte gol, tak vám to ten soupeř tam nasouká, že jedete s ostudou domů 7-0.
Neměl jsem ale pocit, že by se ten výsledek 0-7 z vašeho pohledu v Olomouci na tom dnešním utkání projevil. Mám tím na mysli psychiku hráčů, nebo se pletu? Tak to budeme mít rozdílné, protože já si myslím, že to na nás nechalo velké stopy. Hlavně ten začátek, kdy kluci se pomalu rozjížděli, bylo vidět, že si tam nevěří a myslím si, že to stopy nechalo. Potom už se to rozjíždělo, samozřejmě nám pomohlo, že jsme dali druhý gol, vedli jsme 2-1, tam ta hra nebyla špatná, ale zase jsme inkasovali hloupě v situaci 4-4, kdy hráči nedodrželi to, co měli. A už zase to bylo ta stará trápička, která tady prostě je, když nedáváte z těch šancí góly, tak vždycky tohle nastane. Zastavme se ještě u jedné věci. Mám pocit, že poprvé možná za 3 a čtvrt roku se tady stalo, kdy fanoušci v rámci nějakého svého názorového přesvědčení 5 minut nefandili. Jak jste dneska vnímal jejich podporu, jak jste vnímal celou tu situaci? Podívejte se, my jsme se třeba shodli s panem Dopitou, že taková atmosféra, jaká byla v Olomouci 2/3, že to nepamatuji od dob extraligy, kdy tam hrálo. Kdy prostě proti sobě dva obrovské kotly fandili, Mora, AZ, a bylo všechno v pořádku. Do té doby taky já ani našim divákům nemůžu nic vytknout. Byli fantastiční a byli opravdu, jak říkají, nejlepší, jako jsou. Ale potom přišlo něco, co prostě na zimní stadiony já nemám rád a mě tohle odrazuje od hokeje. Proto já ten názor tam napíšu, že jsem se za to styděl, protože tohle na zimák nepatří. Rozhodně, já si zatím budu stát, a i kdyby mě to mělo stát místo u toho A mužstva, ale já zatím budu stát. Já prostě dneska zase pochválím výborné publikum, rozleskávalo celou halu, všechno. Tohle jsou nejlepší fanoušci. Bez světlic, bez dymovic, bez dělobuchu a pálení soupeřových šal, protože si myslím, že Olomouc je mužstvo, které by mělo zbuzovat respekt, spoustu toho dosáhlo a palit jejich šalu je pod úroveň a nemá to se sportem nic společného. Zastavme se ještě u poslední věci. Petr Kanko dneska nedohrál, mám pocit, kvůli těm 20, je to tak? Bude to mít vliv i na utkání v Českých Budějovicích? Nebude, jakoby? Protože tady u nás v té soutěži 2 osobní tresty, 10 se počítají jako 1 OK. Jo? To znamená, má 20, 2 je stop, to znamená, může dál v Budějovicích hrát. Tak ať se vám tam daří. Děkuji.